Takže asi to jedeme. Vypadá, že všechno funguje. Snad. Jsem zvědavej teda. A akční replay. Mapy. Tak co? Chceš mi říct, jako, že to nejede? Nebo jede? Streamuju nebo ne? Paparáci. Jo. Takže vážení, já vás vítám na streamu. Ale že mi tady vůbec neukazuje, že to funguje. Je to zvláštní, proto je. A koukám, že si to... Jo, že to budu muset poupravit. To není problém. Ale kde to najdu? To ukazuje ptákoviny. Žádný Alan Wake, aniž Wake. Tam to frčí. Řešíme, uvidíme, najdeme. Pojď. 17/17. Zdůřme ty, vydrž chvilku. Kdy bude stream z Minecraftu, nejspíš frčí, nejspíš zítra. Ale já to tady musím poupravit. Upravit video. Zvědavý, kam mě to šoupne, takže chvíli neuvidím chat. Takže... Tak když tak mi to občas připomeňte, buďte tak dobří, jo, od ty dobroty a všeho možného. Já si tady musím poupravit mikrofon, abych ho měl blíž. Dauntless. Jen tak. No. Uložit. A YouTube. Hnedle půjdu na to, nebojte se. Tak. Hnedle uvidím i váš chat. Jo. Malý moment. Pokud možno, tak si to refreshněte. A já si vytáhnu chat. Chat v novém okně. Takové zvláštní to je. Krásný stojatý obráz. Jo. Tak. Jdem na to, já si jdu zahrát Fortnite. Ten jsem dal kledu, na ten zapomenu do té doby, než se to zlepší, nebo budu mít support creator, což tady můžu mít taky. A tím pádem to nemá cenu. Mě to nakrklo, nebudu říkat proč, z jakého důvodu a tak dále, a tak dále. Takže, co mají v shopu? Za 3 minuty tohle končí. Ne, to jsi byl ty.
2 minuty? Tak do toho jdu. A nemáš platinu, to vím. Platina. Doufám, že se to tam neukazuje. Ukazuje, takže vážení, já na chvíli dám černo. A ono to asi... Jo, připojím tě hnedle, jenom tady se snažím něco vyřešit. Já si chci koupit meč. A ono to nejde. Credit card. Proto tam mám tmu, takže nebojte se, to tam, no, tmu tam přímo nemám. Tady píše, že nemůžu dokončit tento proces, nevím z jakého důvodu. Tak ještě malý moment. Jo. Nebojte se, hru mám zaplou jenom kvůli svým údajům, to mám povypínaný na chvilku. A na Minecraftu vás čekají změny, byl jsem tam asi 2 nebo 3 hodinky, samozřejmě jsem přemýšlel, koukal jsem na stream. Takže... hnedle... Jo. Tak, já mám nakoupino. Poslední nákup. Co udělám? Kde pak jsou ty? Doufám, že to stihnu. Takže teďka mě můžete poradit rychle. Dobrá, že zapínáš. Co byste si vybrali? Meč. Já si musím rychle vybrat. Já si rozhodně vezmu... To tady nemají tady na zbraně nějaký skin. Hej, pojď. Já si vezmu za ten... koupím tenhle pěkný skin. Tak, prosím. Lanternu. 700. Tohle si stihnu počkat. Ještě stihnu koupit. Tohle stihnu koupit. Vypadá jako kdybych tam chytal Chain. Co je Chain? Chat mě funguje, takže by měl fungovat Chain. Jo, koupil se poslední 2, tak jo. Takže, support creator potom budu mít tady, máte ho i v popisku, pokud tam není, tak se vám omlouvám, protože to je narychlo spuštěný, nijak jsem nic nepřipravoval a mělo by to tam snad být. A pokud to tam není, tak to tam bude příště nebo u nějakých jiných. Můžete ho tam mít zadaný. Když se mi za 3 týdny, což je poslední, pak už nevím, co bude. Jo, už budu invitovat. Podaří mít na 1000, tak Epic mě snad už konečně povolí, abych neměl v depozitáři ten support creator. Což by bylo super. Já se tady podívám, tady se to nerefreshne. Tohle je takové divné. Dobrý. Tak. Já jdu invitovat. Huku, nazdar, vítej. A máš zbraně? To je super. Nevím, jaká bude kvalita, doufám, že to nebude zlobit, je možné, že to vypadne. Dneska nečekejte nic dalšího nejspíš. Jo, a já mám vytvořený, takže... Zdar, vítej, Greene. Dodělaný perky. Tak. Assassin Vigor, Cell a... Porter Cell, což potřebuju. Máš i pistole? Paráda, tak budeme farmit pistole. A i když já budu ty budeš třeba farmit pistole, dej si tam... můžeš psát i tady, že jo, do chatu, to není problém. Tady máš chat.
Je můžeš psát taky. Tak. Ty jsi koupil ohnivou a klasickou. Jo, tak to budeš chodit. Tam jsou ty omnistamy a tak dále. Já se podívám, co tady mám vícekrát, abych si to Lucerna sel a to... A Lean, ten je taky dobrý. Predator. Tak. Hop. Jus. Víš, že hráš na P. Já vím. Ale tak to je v podstatě podobný, tam stiskneš, no jo, ale když není ta klávesnice, tak jako ťukat tam písmenka, to je pitomý, to je pravda. Tak, co oni tady mají? Conduit Cell 3, no, to k tomu se můžu dostat i normálně, nemusím utrácet písek nebo to. Tak. Jo. Počkej, ne, tohle jde taky na transmog? OK. Tak by to vypadalo divně. A co mám dát do... Aby spojil, hele, já bych ti poradil, abys tam dal nějaký healing. Počkej, nějaké perky, já se podívám u sebe. Co ti pro začátek? Bude, tak tam vlez. Bude hodit. Jo, 2 tam nejdou strčit. Jo, to jinak prodáš. No, na defenzi, no. Něco na defenzi. Třeba... Mean levels. Nebo resistant proti šokovýmu. Pak stamina. Já bych tam dal ze začátku třeba tu staminu, pokud máš víc těchhle perků. A nebo Assassin Vigor Cell, když ho sundáš a dostane určitý hit, tak z něj lítají kuličky, takže pokud máš, tak by si upgradenul zatím toho Assassina. Prostě postupně všechno. Hele, Guardian, to mám 200krát, jo. Okay. Ale ten Conduit chci. V defenzi jsem to měl. 3 nebudu. Guardiane. Počkáš si 6 dní? Na co? Já nevím, kolik stojí. Ale ani nemám. Tak mám 110. 160, já mám 110 písků. Ne. Fuj. Psal jsem, že si jako já počkám 6 dní na to, aby se to vyfuzovalo. No to je dobrý. Haha. Iceborne. 120. 2 si nechám od každého, abych to pak mohl vylepšit. A nebo potom i 4. Útok elektrickým štítem, takže když dostanu šok. Tak jo. Conduit Cell 3 nemám. Mám, ale mám jenom 1. Děkuju. Máš další? Nemám další. Tak. Power. Very agility, to bych měl taky vylepšit. Turn. Tady si dám toho, kde seš Draxy. Teďka nevím, která to byla. Conduit Cell. Mám 1 3. Tak, my se do toho můžeme konečně trochu vrhnout, pokud nic neděláš. Já tady mezi tím... To já mám meč, takže já si to změním.
Měním. Jo, kde healuješ se, alebo můžeš dát 2k fragmenty, ale mám plné, nebo jsem si tam dal. Jo, jasně, jo. No za 500 platiny se to dá. Většit, tak. Já bych měl asi farmit. Půjdeme nejdřív Chogara. A půjdu s palicou. A tady je speciál, ale to je mi v prdu. Nic. Trojku nemám. Knockout King, no uvidíme, co to provede. Když to je na prd. Hunter. Ne, Pacifiera tam dám. Jak mám tam dát věci, nebo sám zabudu, kde tam dávají? Jo, jaké věci? Jako myslíš ty perky, jak nacpeš do zbraní, nebo? Normálně dáš si start, jo, najedeš si na loadout, prostě vybavení, česky bych řekl. Ne, jak tam jde, máš healy. Jo, myslíš Middlemana? Yes. Prostě sem strčíš 2 perky. A jinak půjdeš sem. A tady se to dá nacpat do lampy. Tu defenzní perky. Jo. Vigor. No, já bych tady potřeboval něco lepšího, ale já tu nic lepšího nemám. Takhle no. Třeba do nohavic. Jak tam máš 5x heal. Jo, jasně. Tak to je taky v tom. Ve výbavě. Tady si klikneš. A vždycky si zvolíš poličko. Jinak healy jsou standardně. Tady si hodíš třeba blistoniky nebo shield, jo, a postupně. A pokud si je potřebuješ vyrobit, tak se vyráběj tady. Jo, tady se vyráběj. Tak. To by bylo asi všecko v tomhletom. Adventure awaits. Já se musím stejně ještě jouknout na to. Takže pustím tu toho Chogata, že tam bych rád splnil ty expení. Ale to freeway, to zvládnem. A nebo to nezvládnem, ale bude se randa, aspoň zase. Tak, jo, teď jsem byl dobře, do prčic. Meče. A tam mám tenhle. Na tomhle jsem si nechal tohle. Knockout King. Transmog. Jo. No na to rozhodně dávat nebudu. Ne. Já si vezmu meč a budu farmit meč. Když tu palici bych měl farmit taky. No. Takže 2, 3, 4, jo. Nic svým. Teďka tě nechápu. Ale vezmu si místo ohnivýho ledovej. Tak. Arcel. Protekce proti ohni. Já jsem si určitě vzal špatnou lampu.
No vidíš, jak jsi hezky vybavený. Si farmy zbraně. Když už je máš. Pistole. Ty se s nima taky trošku naučíš. Nebo co ti bude vyhovovat, prostě postupně stejně musíš všechny. Aby si zjistil, která tě bude sedět, která dává větší damage. A tak. Teďka vypadáš jak ten Herkules. Tohle by mělo být proti němu, jo. A bude nahoře napravo. Tuhle mapu moc zbožňuju. Tak pojďme na to. Jdem ho rozštípat, nebo rozštípá on nás? Tak, jinak kdybys potřeboval sbírat, tamhle jsou kytky. Takže tady ještě provedu. Tak. Tady jsou houby, to už jsem ti říkal, pod tím jsou další kytky a on je tady nahoře. Dokud na něj nejdem, tak se nic neděje. Jo, už ho vidím. Už kácí stromy, dělá dřevorubecký práce na zimu. A žení, já nevím, jaká bude dneska kvalita, jo. Už si mě všimnul? Jo, už si mě všimnul, jdem na něj. Dal jsem si špatnou lampu. Dávej si bajzla. Já už se s mečem nedělal. Jo. 36 expů. Je dneska nějaký načuřený, asi kvůli počasí. Ej, čumáku tu. Togare. Takže? Já mu jdu po hlavě výjimečně dneska. Jo, vzal jsem si blbou lanternu. Au, to pálí. Netrefil ses. To nemáš mušku, kámo. A už mrzne, super. Pojď. Jo. Ty mi budeš kazit kombo? Já chci tu sovu, ale... Dobře, když nechceš, abych byl u hlavy, budu na vocase. Zavolej mi. A nebo ve vojdu. Tak do prčic. To ta koule není špatná, ale mě nevyhovuje prostě, no. Ano, přesně tak. Po třetí, po čtvrtý zapálený. Ty! Jdu tě zvednout. No tak už ne, ale už si to šetři, jestli máš ještě jednu.
No je pomalý vybavení, no. Co? Ale řekl bych, že je začatej docela na noze. Aha! Ne! Ohinku plápolej, mocnou sílu udolej a jinak mi nevolej. Protože nejsem kulovej. Jo, mě tam stejně bude strkat. To snad není pravda. Vypadni! Dobře, dobře, ty. No tak. Mi utek. Bože, už zase. Ale tak to je nahoře. Kytky. Taky suroviny nazbírat. A pak se vyzvracet. Jo, je tady. No. Hočinská. Koulelo se koulelo, tohle ti kámo nevyjde. Co? To je dneska den, no. A no tak! Dobrý. Jo, a on mě bude zlobit a bude zlobit. Jo, konečně. Aspoň jednu gulu. Nějaký divný čogare. On je to charok, jo, kdybyste náhodou nevěděli, ale u mě je čogar. Aha. Mám energii. Další koule. Pojď. Stávej. Mu moc nechybí, tyhle na odsaz. Co se? Ty vole. Jo, mám jeho odsaz, super. Tě poškrábu, jo, ok. A do něj. Úplně zmrzne. Jak možno.
Ať ti... Kámo, tobě to bouchne v hubě. Ne. Dobře, máme ho. Super. Padnul, ožrale jak hruška. Ale takovej čas. Jo, no. Ateric Tail. Chogar, tyhle. Chogare. Co máme, čo máme. Jo, pěkně si tam lehnul. Hele, teďka já bych chtěl jít ten trail. Máš něco, aby ses vyhejbal? Jen tak na zkoušku. Dívejte plát. Takže jedno tady, to je třetí. Já to oběhnu nějak. Pozbírej si mezi tím perly. Vrta. Zase zlobí. Neseká se nějak moc stream? Jo. Takže teďka mi tady vyskočilo vysoké vytížení kódování. Fakt? No máš napsat. Já na to nevidím, že jo? Takže... Tvoj streamy já nepotřebuju. Se na to juknu a uvidíme, no. Počkat. Dejte mi chvilinku, vážení, jo? No je tam zalagnutí, no. Jonekovi úlohu splněný a ještě od tamtoho starce, jo, od doktora. A já bych řekl, že se to moc nelaguje. Ale dám si to na nižší, kdyby náhodou tak to zastavím. Dám si to na 360. Doufám, že mě to nebude moc žrát. Tak. No, díky za 3 zduřený palce nahoru. No já mám akorát... Ne, v masterkách tam mám úkolů dost, no tak účko. Já mám vyrobit pořád ty helmy. Zabít, teďka tam je sova. No, příště to nějak musím poladit, koukám, že tak kouše, chvilkama se docela kouše. Jo, víte co? Já to poladím teďka, snad se mi to podaří hned nahodit. Takže neodcházejte.